Ahoj, zdraví vás dámy na pole. Dnešní video bude věnované jedné praktické záležitosti. Tady je malá nápověda. Letíte na dovolenou a chcete kolo sebou? Žádný problém. Přeprava kola v letadle je naprosto běžná záležitost. Stačí jenom dobře zbalit a samozřejmě splnit váhový limit. Takovou nejčastější a nejdostupnější možností, jak kolo zabalit, je samozřejmě využít originální krabice od kola. A my vám dneska ukážeme, jak na to. A nebojte se, není to nic těžkého. Jak by řekla Popelka, tohle umí každá malá holka. Kromě krabice, kterou seženete ve vašem cyklobchodě, si připravte klíč na sundání pedálů, imbusy, lepící pásku, malou krabičku na sundené díly, mazání a čistič na řetěz, nějaký hadřík a taky samozřejmě folie na ochranu rámu. Před balením je dobré mít kolo umyté, zkontrolované a v podstatě připravené na jízdu, aby se v cílové destinaci neřešily sjeté pláště, brzdové špalíky nebo přeskakující řetěz. Než začnete cokoliv s kolem dělat, přehoďte si na největší pastorek vzadu kvůli ochraně přehazovačky. Když by byla na nejmenším pastorku, byla by vystrčená dopředu a náchylnější k poškození. Nejprve odmontujeme pedály. Občas to chce trochu síly a platí tady pravidlo, čím větší máte imbus, tím to půjde líp. Povolujeme proti směru šlapání. Krok 2. Sundat sedlovku se sedlem. Páskou si označte vaši výšku sedla a potom povolte sedlovou objímku. Nakonec nezapomeňte sedlovou objímku zase trochu dotáhnout, aby se vám po cestě nevyklepaly šloubky. Teď přichází na řadu řídítka. Ty můžete uvolnit dvojím způsobem, buď vymontovat i s přestavcem, nebo jen z objímky. Postupně vyšroubujete všechny čtyři šroubky a řídítka vám zůstanou viset na bovdenech. Nakonec samozřejmě objímku smontujete do původního stavu, ale už bez řídítek. Opět je to kvůli tomu, aby se šroubky po cestě někam nestratily nebo nevyklepaly. Vyndyte přední kolo, rychlo upínák si samozřejmě uložte do krabičky. Pokud máte doma rozporku, tak ji dejte do vidlice. Kolo je potřeba ochránit před poškrábáním a proto použijte ochrannou folii na horní a spodní rámovou trubku a vidlici, kam se potom připevní řídítka. Podobně jako jsme připevnili řídítka k vidlici, tak připevníme sedlo k spodní rámové trubce. Můžete použít plastové terčíky, které ochrání osy nábojů. Pneumatiky alespoň částečně vypusťte, je to ochrana před jejich prasknutím. Do připravené krabičky si zabalte pedály, upínák, izolepu, mazání a čistič na řetěz, nějaký ten hadřík a také nářadí, které budete potřebovat k smontování kola. A ještě jedna praktická věc. Po cestě zpátky bude kolo asi trochu špinavé a proto je docela dobré si sebou vzít gumové rukavice. A přichází řada na umístění kola do krabice. Nejdříve vložte rám se zadním kolem. Přední kolo zasuňte vedle rámu a připevněte ho k němu páskou. Přidejte krabičku s komponenty a samozřejmě zkontrolujte, zda se nikdy něco neodírá. Do krabice se toho vejde víc, ale pamatujte, že čím lehčí je krabice s kolem, tím líp s ní letištní personál zachází. Krabice byla primárně určena na přepravu kol a její nosnost je kolem 14-15 kg. Takže pokud ji přetížíte, je potřeba ji celou pořádně zpevnit. A teď nás čeká už jenom důkladně zalepení krabice. Nezapomeňte napsat na krabici samozřejmě váš kontakt a cílovou destinaci a přejeme vám šťastnou cestu za zážitky. Ahoj, na viděnou.